mě to s tou bílou nebavilo. Já nevím, já se těším asi na tu Havajinu. Jo. Já na moře jako ještě, že si odpočinu od těch koncertů a toho všeho. To jo, no já taky. Už mi to nebaví. Už mi koncert taky nebaví, no. Ale všichni to sami tady hlavně Justine, viď? Aloha. Jdeme na tu pláž, když jsme na té Havaji, ne? Jo. Jdem. Pojďte. Kluci si tam užívají. No, tak jdem. Jdeme. Čau, holky. Čau, holky. Čau. Ahoj. Byli jste na té masáži? Jo. Na té improvizaci? Líbilo se vám tam? No jasně. A líbí se vám tady? Na pláži? No, jako je to tady docela odporný, ale jinak... Jo, kromě toho písku. Tobě nevadí ten pupek tak velký? Jako, to bych nepřežil. Přemýšlel, že bych zašel do posilky trochu na buchtičky, že se to taky manželce nelíbí, ale... To jo, ale podívej se na bíbra. Ten je jak to. Zkus běhat. Ty kámo, já běžím, ale už nemůžu. Kasička. Víte, já mám rád, když se s tou kytarou tak hejbu. To je kytara? Nevím. Už to tady nebaví, já chci nějakou kreativitu. Běž tvořit! Je kotleta! Páni, já mám nápad! Olala, tak to je Noda, super nový Noda. Ach, tady je Noda. Já bych něco potřebovala. A co třeba? Já nevím, třeba není tady nějaká bourací koule? A co něco ostřího? První chlup. Zvětšil se mi prsa. Zmenšil se mi zadek. No tohle teda ne. Proč já ne, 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 ne. Tak co, holky, těšíte se, až půjdeme do toho salonu? No já si chci nechat obarvit obočí. Já potřebuji masáž. Jo, hodně velkou. Já si udělám nechty. A co ty bytny? A ještě nechty na nohu. Co to můžu se přemýšlet? Yeah.
Míšo. Čau, Michael. Snad to byl sen. Ty pecka sen. Oh, no snad to byl sen. No snad to byl, to se mi to jenom zdálo. Snad to byl jenom sen. No tohle teda ne.